V dnešním videu to bude velice zajímavé, protože jestli jste viděli minulé video, tak možná víte, že je u mě na návštěvě moje mladší sestra Klárka. No a Klárka bohužel nemá kde bydlet a proto jí v dnešním videu půjčím svůj druhý dům, který mám v našem městečku akorát, abych viděl, co tam Klárka dělá, tak si pod jejím domem postavím velice tajný bunkr. Takže lidi, jestli vás zajímá, jak ten tajný bunkr bude vypadat, tak rozhodně nezapomeňte zanechat na toto video pořádný palec nahoru a sledujte dnešní video až do konce. Takže čau to všichni, my mě dalo lidi, já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a jak můžete vidět, tak lidi, já se tady nacházím momentálně v našem lese Minecraftu. No a zjistil jsem, že se tady dá natrhat mrkvička. No a jak můžete vidět, tak tady je nějaká mrkvička, takže já si ji tady takhle vezmu. No a máme tady 16 mrkvičky, což si myslím, že je úplně super, já mám zrovna chuť na mrkvičku, takže ji takhle pěkně zpapám, protože všichni můžeme moc dobře vědět, že mrkvička je strašně super a že je zdravá na oči. No a pokud byste taky chtěli mít o takové oči, jak mám tady já v Minecraftu, no tak musíte z hodně mrkvičky a to se teda vyplatí. Každopádně, já tady jsem na motorku, no a pojedu ke mně domů, protože jestli jste viděli minulé video, tak víte, že momentálně je u mě doma na návštěvě na několik dní moje mladší sestra Klárka. No a já věřím, že Klárka bude mít celkem hlad, takže proto jsem šel i takhle natrhat do lesa tady tuto mrkvičku. No a myslím si, že bych jí teda mohl nějakou dát té Klárce, takže já tady takhle zaplakuju sebe na vězdu. No a jak můžete vidět, tak tady je jo, můj rostomilý pejsek ňufáček, takže lidi jestli vám přijde ňufaček tady, kdo se mi, nu, ňufáčku, nju, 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 tak rozhodně taky tady můžete dát pořádný palec nahoru na toto video. Pokud byste chtěli třeba tady video s ňufáčkem, tak rozhodně dejte pořádný palec nahoru. No, každopádně, já už se nebudu ale natahovat. No a zajdu teda dovnitř do svého domu. Tak, ahoj, dalo, a tady dalo, už je Klárka. Dalo, dalo. Čau, Klárko, čau, Klárko. Ahoj, dalo, dalo. Nemá nic na jedině. Prosím, prosím, tak prosím. No, jasně, Klárko, mám pro tebe něco dobrého na jídlo. Tady máš nějakou mrkvičku, doufám, že ti bude chutnat. Je úplně na natrhal jsem jí v lese, takže rozhodně si ji nezapomeň no, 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 no. Přesně tak, je velice no, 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 dobrá, si no, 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 myslím, no. Klárko. No a co ty jsi dneska dělala tady u mě doma? Hrála jsem se na počítači, preca. Jo, tak doufám, že jsi mi tam nějaké blbosti neudělal, že jsi mi třeba nesmazala YouTube kanál, a... to by nebylo dobré. Samozřejmě, že nie, ale možná nezapínaj Minecraft. Možná nezapínaj v do dohledné do době, no. Minecraft? No. Proč? No dobré, já radši. Ale ně... no. můj dům už není, no. Cože můj dom už není? No, dobré. no, tak Klárka ně. mi asi zničila dům Minecraftu lidi. No, tak co se rád dělá? Naše si nezničila tady k tento dům celý, jo. No, ale tak nevadí, no. Každopádně, Klárko, hele, já si myslím, že když tady teďka budeš déle, tak já tady bohužel nemám dost místa na to, kde bys mohla trávit čas. Tak co kdyby jsme ti dali nějaký jiný dům tady ve městěčku. To by bylo úplně super, dalo. To by bylo úplně super. No a já jsem na tady mám ještě jeden dům, který koupil Baky za to, jak mi ukradl diamanty lidi. Pokud jste viděli video, kde mi Baky ukradl diamanty, No a koupil si za to úplně luxusní dům, tak se na něho rozhodně mrkněte. Máte ho teďka tady vpravo nahoře v kartě, že stačí jenom na to kliknout. No každopádně, koukněte se na to, až dokoukáte toto video. No ale každopádně my teďka půjdeme tady s Klárkou ji ukázat tady ten dům. Takže pojď za mnou, Klárko. Klárko, pospěš si, co ti tak trvá. Ale ty máš nohy, to není fér. Ale prosím tě, to na to nic nemění, prostě se umakej. No a i na Klárko, jinak tady je ještě takovýhle Mikio Kluvík, jo, Takže myslím si, že když budeš wow tak se do něho můžeš jít zajít, někdy podívat, protože to teďka tady máš úplně kousek od tady tohoto luxusního, moderního domu lidí, jak můžete vidět, tak je to jeden z největších domů tady u nás ve městečku. No a Klárko, já tě teďka provedu tady tímto domem, co ty na to? Wow, pojďme. To. Pojďme na to, takže tady se nacházíme ve chodbě, no a hned tady jsou Rybičky. takovéhle akvárka, ve kterém je dokonce i Nemo, tyjo. možná tam bude i Dory, kdyby se pořádně podívala, no a, a, -a. tady se nachází takovýhle, nevím co to je, takováhle prázdná místo nějaký sklad, to je jedno, tady je... Krb, u kterého může sedět, tady máš dokonce takovou pěknou velkou televizi, s obývákem, Mělka, s krásným stupujem, s telku, zbožní telku. No super, však se můžeš koukat na telku. Tady máš kuchyň, kde si budeš tít dát něco dobrého, dokonce tady máš ještě nějakou mrkvičku, tady máš nějaké, no to nebudeš pít tady toto hlavně nebude pít, jo? Mělka, já ti tady dám nějakou mrkvičku ještě do tady k této skřínky, ať tam máš když tak na potom. A když Já půjdeš teď, jim. jo, nemáš začklárku, no a když půjdeš teďka tady nahoru po schodech, tak se tady nachází pár pokojů, no a v některém z nich můžeš bydlet. Buď můžeš bydlet tady v tomto pokoji, ve kterém jsou i nějaké věci, je tady postel, a nebo můžeš bydlet tady v tomto pokoji v vzadu, kde je to o něco wow, jasčí, si velká, jizba, velká postel. Yay, no, myslím si, yay. že tady rozhodně budeš chtít bydlet. Takže to je, si myslím, celkem super. Jo, a ještě jsem ti zapomněl ukázat koupelnu. A koupelna se nachází no. tady na chodbě. Je to opět velká koupelna, i tady s sprchovací kou, dokonce i wow. tady vana, takže stačí zapnout vodu a hotovo. Dalo, tento tam je úplně super. No, Jak jsem rád, že se ti líbí, Klárko. No, každopádně, Klárko, já teďka už půjdu, takže se tady pěkně zabydli a je zatím se měj, takže čau, čau. Napadalo, mi chýbať. Jo, jo, ty mi tež, ty jo. No, ale lidi, Klárka teďka v tuhle tu chvíli vůbec netuší, že já si posílám postavím tajný dům pod jejím tady k tímto domem. No a já vám to hnedka ukážu. Já když zaběhnu tady přímo za tento dům, tady je mimochodem ještě posilovna za 10 000 korun, tak tady za jejím domem je takováhle cestička dolů. No a když já tam dolů vlezu, tak je tady připravená takováhle místnost ze stonu, která je udělána na to, aby se tady po stěnách dalo dřevo, aby se tady dala podlaha a strop a dalo by se tady luxusně bydlet. Takže lidi, já tady a hned vám ukážu. Já tady mám čestku a v té čestce mám nějaké věci, co si tam dám do svého nového takového tajného domu pod klárkou, ať furt vím, co tam dělá. No a mám tady konce nějaké lucky bloky, takže myslím si, že ty bych si mohli jí teda otevřít, takže otevřu tady jeden. A to mi padly celkem blbosti, mi padly víceméně, takže to já si dám tady k zpátky do čestky. Na no otevřeme ještě jeden lucky blok, snad mi padne něco lepšího a padly mi kamenné nástroje. Víte, co je, jdu hodit do lávy, protože já tam mám diamantové. Motika, sekira, krumpa, šlopatka, tak lidi. A teďka už se vrhneme teda na stavbu toho domu, takže vezmu to asi začátku po a to tak, že první uděláme stěny a podlahu. Takže myslím si, že můžeme začít teda takhle hezky podlahou, takže rychle to tady celé postavíme. Tak myslím si, že oranžová podlaha bude vypadat úplně super, protože já jsem taky, že oranžovej, takže to bude ke mně úplně super ladit. No a mám jako strašně rád oranžovou. Sice asi moje nejoblíbenější barva je modrá, ale oranžová je moje hnedka druhá nejoblíbenější barva a to je rozhodně super. Tak jo, první tak už jsme vypotřebovali, jako jde to celkem rychle, jde to hodně rychle, jako doufám, že mi bude tolik bloků stačit, ale myslím si, že by měly stačit vždycky dva bloky, dva staky bloků na podlahu, no a dva staky na strop. Tak jo, přesně nám to vyšlo. Tak teďka postavíme, uh, musím dát proč tyto torčky. No a postavíme teda stěny, ty budou teda ze dřeva, vždycky to budu stavit po ty torčky, ať tady máme nějaké světlo. Tak, takhle vysoké si to myslím, že stačí. Teďka tady vrátím nějaké ty torčky, tak bum, bum, bum. Nedávám to úplně až na ten poslední blok, protože na tom posledním bloku, že jo, to se zakryje, tam bude přece strop, takže tam to není potřeba vůbec dávat, ani vlastně víceméně do rohu to není potřeba dávat. Hlavně si musím vzít tyto torčky a dávat je tady, ať tady mám pořád světlo, protože to by nebylo vůbec dobré, kdybyste nic neviděli. To byste rozhodně nechtěli nic nevidět, protože si myslím, že toto je mega zajímavé video. Tak tady už, už, se nám to tady začíná jako tak lehce rýsovat, si myslím, jo? že už to tady začíná vypadat celkem hezky. Tak, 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 bum, když tady jsem se spletla, já u sebe nemám tu sekirku, tyjo, tak snad už se nespletu znova a jenom to takhle rozkopu. Tak, Wo mir denn was? tři, tak to krásně. A ještě tady tato zeď nám chybí, takže tuto zeď ještě rychle tady dokončíme. Tak a stěny by jsme měli hotové, takže teďka ještě doděláme strop, no a půjdeme už pak na samotný interiér. Vlastně ten strop se odvíjí přesně podle toho, kde je ta podlaha, takže to je také celkem fajn, takže nám to přesně vystačí, že na dva taky, že já ještě nám nějaký blok zbude, takže si myslím, že to je úplně ideální, že jsem to vypočítal úplně krásně. Hej, já jsem no, má, geniální, ty já jsem úplně matematický pest, jo. Tak tady ještě dáme nějakou tady tuto oranžovou konkrét, tak bum. No a jo, myslím si, že to tady začíná vypadat úplně nejvíc dobře, Ještě to bude úplně nejlepší tajný dům, který kdy kdo v Minecraftu postavil, ty jo, tak ještě tu. No a poslední tady lajna, tak a tram tarada. No a myslím si, že to máme postavený, ještě teoreticky bychom pak mohli dodělat ty schody, ale to já teďka kašlu. Teďka je hlavní, ať máme udělané všechno tady vevnitř. Takže počkej, jak já dám tady ty torčky, no to vypadá tak divně, jak je to asymetrické. No, každopádně nic jiného mi nezbývá. Ještě dáme tuto torčku tady. A tady máme dostatek světla. No a teďka jdeme dělat teda interiér. Takže tyto bloky už můžu vrátit zpátky. No a třeba první věc, kterou by se mohli začít, je, kde si uděláme postel. Takže ještě na tu postel si vezmu tady pěkně oranžový budík. A myslím si lidi, že postel by mohla být třeba. Řekněme, že tady. Tady si dáme pěkně ten stoleček. Na něho si dáme takhle hodiny. Tady to rozsvítíme a vedle toho hnedka dáme takhle druhý stoleček. To, to, vypadá celkem dobře. Co si vezmeme dalšího? Další si uděláme třeba koupelnu. Hele, no i když ne, koupelnu uděláme až nakonec. Teďka uděláme, dámy a pánu, ve gauč a sedačku. Ano, přesně tak. Tu si myslím, jo, televizi ještě teda tak. Tu bychom mohli dát třeba tady, tady se to podle mě úplně vě hodí. No a musíme dát gauč tak, aby. Jo, teď si myslím, že to je úplně super na přesnost s tou telkou. Když si sednu, tak se můžu tady dívat krásně na telku. Tak jo, takže telku bychom taky měli. No a teďka, kde uděláme tu koupelnu? Hele, já si myslím, že koupelnu by se mohli udělat třeba tady do rohu. Tady dáme pěkně tento sprchovací kout. Tady dáme takhle sprchu, kterou pak můžeme zapnout. No a tram tada, můžeme se jít osprchovat, protože nám tady teče úplně krásně voda. Takže teďka budu úplně čistý pejsek dalo a jsem trošku mokrý, takže počkat, já se tady takhle otřepu, tyjo, jak každý správný pejsek. Zastavíme vodu a záchod by jsme mohli dát třeba takhle. No a tady bude toaleták. Tak to si myslím, že je celkem fajn. No a tady do rohu si dáme třeba pec, dáme si tady crafting table a dáme si tady čestku. Tak teď si myslím, že to tady je úplně ideální. No a že to tady je i celkem velký, a klidně by tady mohlo být víc věcí, no ale mě to takhle tady bude stačit. No a teďka je na čase, aby jsme to tady ukázali Klárce, jak jsme to tady postavili. Takže já zajdu rychle za Klárkou, uvidíme, co ona bude v tuhle tu chvíli dělat, jakou zábavu si našla v jejím novém takovémhle luxusním domě. Tak jo, Klárko, kde paxi? Na, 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 já jsem to Tu, tu si klárku. Ahoj, ahoj, dalo. Čau, čau, čau. Hele. Já jsem natáčela video. Ty jsi natáčela video, ty nomé chceš asi Jden natáčet video. video. Tak to je super. Já budu velký youtuber. No, třeba jednou budeš takový velký youtuber, jako jsem teďka já. No ale klárko, mm -hmm. já bych ti chtěl ukázat, co jsem si tady k nového postavil. Hej, a co jsi si postavil dalo? No to nové neuvěříš. Řeknu ti, že jsem si postavil ah. podzemní úplně nejvíc tajný bunker. Podzemní bunker? Ano, přesně je. tak. No, hnedka pod tvojím barákem. Tak Sváně, jestli se ti ho podaří najít. Oh, pozemný bunker, pozemní bunker. Dun, no. dun. Ah, málo. A ah, a máš ho, a máš ho, ty jo. Dobře, ty, tak chceš se tam jít podívat, Klárko? Ano, ano, chci se tam jít podívat. Tak, pojď. Wow. Ty to tak co, Klárko, káuč. jak se ti to líbí? Ano, já tady mám kauč, mám tady nové sprchu, kde se můžeš jít normálně osprchovat, jak wow. víš. No, mě tam teče voda do opravdy. No a mám tady dokonce i posel, když jsem si tady mohl dvojitou postel, tak mi to, mě to stačí, jako jo. No a mám tady teda televizi pěkně, mám tady čestku, ve které budu mít třeba tady tuto torčku, wow. Pec, crafting table, všechno potřebné k životu si myslím, že tady mám. To je tak super, dalo, teda jsou na sousedia. teda jsou na susedě. No, to je jako celkem dobrý, že jsme sousedé, takže když tady budu muset někdy hlídat, tak já můžu být tady dole, no a ty můžeš být teda u sebe doma. Každopádně, Klárko, to jak by si zhodnotila tady tento můj podzemní Bunkr, jak se ti líbí? 300 z 10. No, tak to je dobré. A teďka kolik z 10, přesně ne, ne 300? 10 z 10. Přesně tak. No a lidi, vy můžete napsat, kolik z 10 bodů byste dali tomuto bunkru. Jedna je nejhorší a 10 bodů je nejlepší. Takže můžete mi teďka napsat do komentářů, kolik bodů byste dali. No a já vám na to dám vždycky srdíčko. No, každopádně, lidi, já už jsem teda poslal tady tento bunkr. No a proto si myslím, že bych tady mohl ukončit dnešní video. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo a chtěli byste více videí tady s Klárkou, tak tady dejte pořádný palec na moc mě tím podpoříte. No a já pro vás budu točit více videí s Klárkou. Taky rozhodně dejte odběr, protože už se blížíme ke 100 000 odběratelům. No a až bude mít 100 000 odběratelů, tak bude super speciál a taky mě odběrem strašně moc podpoříte. Ale hlavně vy, když dáte odběr, tak už vám neunikne žádné nové video a uvidíte všechny videa jako první. No a to se rozhodně vyplatí. No a ještě bych chtěl poděkovat všem členům, kteří se jako moje členství, doufám, že se spokojení s výdama ze členství. No a vy, pokud nemáte ještě členství, tak si ho rozhodně nezbojte zakoupit, protože to vyplatí. Připojte se k dalové pejskové crew family, jo, Takže jo, myslím si, že to je úplně super. Stačí kliknout na tlačítko připojit se, vedle tlačítka odebírat a nebo na odkaz v popisku, kde je napsané staňte se členem tohoto kanálu. No nic, já to nebudu ale natahovat. Dneska jsem sám byl Dalo a Klárka. Mějte se krásně a zatím čau čau.